konce srpna je tady náhradní doprava, jo. Čili já vám vydám náhradní dopravu a dejte mi takovou šňůrku, jakož pěkně. A hele, připravte si platné jízdenky. Tak pojďte. Tak, jo, další. Tak prosím, máte za 620, takže vy s tím pojedete mezi město. Tak, šťastnou cestu. Macha má menší kola, trošku háže, jo. Tak další jízdenku. Nemám. Čeho? Nemám. Tak to je 800 pokuta nebo 4 kila bez papíru. Ale vy co už jedete? Ty kolobrny mi chytne na refíži gumicukem, až budete vystupovat. A ne, že někdo přistoupí.